Ježe, já ho nevidím, Martinku. A hned poletím sem. Tak se nám rozfoukalo, už to není tak pohodový. Já ho nevidím totiž, víš? Já to víceméně jenom instinktivně mačkám, pač proti té modré obloze. To by musel letět níž. No. Níž, ale... snažím se stoupat. Klesat, ale... Ten vítr mě tady fakt štve. Nebudeš to mít dokonale natočený, teda to ti povím. Hezky tam drží, moc hezky. Třeba se to zase nenatočí, víš, ale mám to tentokrát zmačknutý. Má kamera se předbíhá, či nedobíhá. Víš co, to by chtělo hledáček, víš, a to já nemám. To by chtělo hledáček. Uteklo mi ze záběru mrška. Martinku, už mě bolejí ruce. Negarantuju ti teda, že